Letošní turistická sezóna v Litoměřicích vrcholí. Zahraničních turistů přijelo v létě do města o poznání méně. I tak se ale pracovníci infocentra nezastavili. Návštěvnost Ička se totiž celé léto pohybovala okolo 300 lidí denně, přičemž znatelně přibylo cyklistů. Informační centrum poskytuje turistům klasický turistický servis. Lidé chtějí vědět například, kde se dobře najíst, co je v Litoměřicích zajímavého a co by tady neměli minout. Zaznamenali jsme také velice pozitivní zkušenost v tom, že lidé tady už netráví pouze jeden den, ale více dní a týden není výjimkou. My jsme se přišli pro nějaké informace na vinařskou stezku pro mapu. No, vydáváme se. Bez přehánění se dá říct, že Litoměřice byly v popředí zájmu turistů z celé republiky, a to i díky připraveným zajímavým novinkám. Potěšily také nové reklamní předměty s logem města a vylepšený interiér Ička. Naše infocentrum také bylo vybráno Českou televizí pro prázdninovou dětskou hru Dčka Zastav nečas, kdy na Mostnou horu jsme umístili kešku s heslem a u nás si děti vyzvedávaly další hesla na listech. V průběhu prázdnin jsme napočítali asi 700 odebraných listů, takže zájem o tuto soutěž byl obrovský a je to vlastně i velká propagace našeho města, protože děti s rodiči sem přijeli a samozřejmě si nepřijeli jenom pro heslo, ale určitě si prohlédli i město. Za zmínku stojí také expozice o historii pivovarnictví v Litoměřicích, která je umístěná ve zrekonstruované části městského pivovaru. Nejen na ní bude informační centrum lákat na podzimním veletrhu Zahrada Čech, kde má tradičně svůj stánek.